Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Deadloop. Dneska musíme zjistit, proč o to odpoledne dopoledne vyhořívá. Což myslím, že vím, proč to je, protože to je kvůli něčemu, co jsme zjistili už skoro vlastně v prvním dílu, no v druhém. Tam jde o to, že on tam má nějaký generátor a ten vypadá, že se jako přetíží vždycky odpoledne, takže to prostě začne hořet. Takže my tam musíme zajít a ten generátor vypnout. Se dívám, co všechno mám za upgradey. Asi jo, to je v celku jedno, actually. Akorát nevím, jestli mám všechny ten hnusný gear, co většinou nepoužívám, aspoň co... No, vypadá to, že už jsem to udělal. Cool. Tak jdem na to. Můžeme ještě zjistit nějaké další věci? Asi ani ne. Ještě tohle by mě zajímalo, co je. To možná zkusíme taky. No, tak uvidíme. Teď musíme udělat tohleto. Potřebujeme se co nejrychleji už probít přes ty questy, ať to můžeme dohrát tu hru, protože tyjo, zatím tady probíháme furt sem a tam. A nic zajímavého jsme furt nezjistili. Už máme vyřešené asi 4 cíle, myslím. Vlastně 5. Máme Harrietu ráno. Alexise s... The vast benefits for all humanity? He's not benefiting anyone out in this place. But what if you're wrong, and you destroyed the greatest discovery in history? History's overrated. Jsem to říkal, Harriet ráno, Alexis a Venji večer a Fias Charliem odpoledne. Takže máme 5, s tím, že Juliana se nepočítá, protože Juliana se objeví asi někdy v průběhu dne. Což znamená, že nám zbývají už jenom 2. Zrychlíme. Mám pocit, že to je proto. Kvůli tady těm kabelům mám pocit, že to je. Tady těhle těm. A já jsem si zapomněl vzít zase... A počkej, vlastně já mám stlumenou zbraň. Akorát to možná zkusíme jinou dva. Dobré, tohle si necháme jako poslední, protože tohle je nejtěžší místo. Musím udělat ty ostatní. No, tady se mi předtím pokušeli zabít. Jinak na této zbraní máme tlumič, takže proto ji používám teď místo té svojí pistole. Tady jsou ti další dva. Tak jo. Máte tu někde ještě náboje? Shotguna. Large. Kde jsou mini náboje? Kde máte náboje do normálních střel? Tyjo? Teda normální střely. Normálně malé kalibry. Proč jsou všude ty velké? Tady. Small caliber. Tak.
Jo, tahle věc mám pocit, že se přetíží a bouchne potom. Ono to tu je, myslím, jině nenapsané. Ten mluví dlouho. Tak, konečně. Jo, přesně jak jsem si myslel. Overloaded power boxes. Dangerously high voltage. Electrical man. Cool, a teď už jen poslední. A ta je v té library. Tam se musíme nějak dostat a neumřít nejlépe. Hope you got a plan. No, I freaking don't. Tu. Residium. Ok, než to trochu obejdem, zničíme všechny ty kamery a tak. Shit. Ty bys si něčeho všimli, ani nevím čeho. Oh fuck, už je to tu zas. Tak uvidíme. Já věděl, že jsem si dal pryč nějaký upgrade. Na životy upgrade jsem si dal pryč. Ah!
man. Just gotta come back later for that sweet, sweet boy. Cover me! I'm gonna get us tactical! Okay. Ten šiutěk. Si potřebuji dát zpátky ten upgrade na ty životy, já jsem si totiž ho spletl s nějakýma jinýma upgradama. Zima to bude nejlepší. Okay. Nice. To by šlo. To dopadlo dobře. V uvozovkách. Jedno. Nice. Cože jsme to zjistili vlastně? Jo, to musím zjistit ten kód. Můžeme ještě něco zjistit? Co je tohle? To asi jenom o tom, že tady je plno zbraní, typu. Already got full ammo. Což mě až tak net... To vypadá jako trinket na životy. OK. Počkat, co jsem to zaznačil si. Moxie can be set to easy mode by hacking the control system in nearby cellar, but the... Já nevím, co je ta hra, ten Moxie právě, ale... Zase budu se podívat na net, co je ta Moxie hra, protože vím, že ona tady někde je, ale já nevím kde. Každopádně. Ještě můžeme v rychlosti zaběhnout pro tohle. To ani nevím, proč jsem si zaznačoval, když vím, kde to je.
Tak. Já jsem nějaké rezidium. Rezidium je to. 5700 pádio, to je dobré čísílko. Cool. Myslím si, že to je všechno, co tak nějak potřebujeme odsud. Teď se můžeme vrátit odpoledne a zjistit ten kód. A dát si víc životu, protože tohle je hrozný shit. Tady jsou všichni mrtví, takže aspoň tak. Odcházíme. Myslím, že nic jenom tady vedne udělat nemůžeme stejně, takže to je... Můžeme se rychlosti podívat, ale typu už asi těžko. Abdému. Jo, Abdému už nic není, ok. Ani zbraň tu žádná není, poslední zbraň, co máme získat, tak od Franka, to je ve Frisgrad roku ráno. Myslím, že to je jenom ráno teda. Bo on má ráno to své vysílání. Cool. Získali jsme tohleto a... Tohle, přesně to jsem chtěl, ten upgrade jsem potřeboval už. A teď loadout rychlosti jenom, máme 20, to je nás, tolik rezidia. Tak, tohle to chci. A i tuhle zbraň si infuznem rovnou. A teď teda, který je ten shit upgrade, tenhle ten. To nechci, já chci... Tohle. Maximum health is greatly increased. A chci tuhle pistoli, nebo chci nějakou jinou actually? To dá větší damage marknutým MNMákům, protože teoreticky kdybych je marknul, tak jim potom, a ještě když to chargenu, tak by je to mělo zabít hodně rychle. Takže to je super, že to teoreticky můžeme nechat jen lepší recoil, proč ne? Lepší range, proč ne? Ještě něco mám volného. Větší přesnost. Proč ne? Tak jo. Jdem dál, baby. Zpátky do Abdému. Já, proč furt mi to píše, že mám zabít Charlieho? Já myslím, že mám všechny upgrady. No to je jedno, Charlieho už zabije nebudem znova, na tu už peču. Teďka si chci spíše zaměřit na ten kód a potom si chci dostat rychle do těch doků a vzít ty vybušniny, nebo zařídit ty vybušniny, co nejdřív. Taky už nebudeme muset řešit toho OTA, protože ten už si může vyhořet kolikrát chce, vzhledem k tomu, že už ten kód vlastně budeme mít. A životy už se nám zvětšily na max, nice, tak se mi to líbí. You really fuck these people up. Which you're a part of. So are you. Everyone still thinks it's the first day. No one chose this. It's better this way. Memory can be a treasure and also a curse. Profound. You trying to forget anything specific? You would know. Fakt by mě zajímalo, o co jde tady mezi těma dvěma. Když s tím, jak se mezi sebou furt baví, tak bych řekl, že jako jde o něco určitě. Hele!
Shoot enemies to tag them, now you know where to hide. OK, tak jo, tuhle zbraň si vezmu, jenom prostě proto, že ji už znova nezískám. Protože tohle místo už znova zachraňovat určitě nebudu. Tak, co tu máme? 2, 4, 3, 1. Nice. Tak, to je všechno, co jsme tady potřebovali. Teď co můžeme... Co je tohle za dveře? Tady kus letadla už je v tahu. To se nepovedlo. Whatever. Pam pam pam. 3minutová prácička sem a tam. Jdem odpálit Franka. A ještě máme tu pistoli a tohle jsme našli. Co je sice cool, ale já switchovat zbraně rychle nepotřebuju. Ale... Kolik máme rezidia? 5 litrů, tak za to si tu zbraň asi těžko schovám, ale to je jedno. Potřebuji akorát tady. Cool. Jdeme ještě rychle do kontejneru, to stíháme dneska v klidu. Já přemýšlím, kurva, je nejrychlejší cesta, asi když půjdeme pravou stranou, to možná nějak obejít. Ať nemusíme jít vlevo přes to všechno, tak prostě půjdeme vpravo a dostanu se do doku. Akorát jsem si měl vzít asi tichou zbraň, no to už je teď jedno. Vlastně já mám tu špuntovku, hřebíkovou. So are you sure everyone... Forgets? Yep, 100%. Well, you know, except me. And sometimes you. I call it sundowning. Why? Are you forgetting things? Who are you? Well, what am I doing here? You know, I hope not, because if you are, I get very violent with you. It's the only way to snap you out of it. Why me? Půjde ještě má v plánu to, že... Tady... Poběžím potom... Nějak přes... Ok, už poměřu granáty a věci. Takže to poběžím potom znovu. S tím, že... Si získat jako všechny ty věci. Takový přes den si všechno projídat a... Ale to budu dělat potom samozřejmě za kamerou. A tenhle trinker už mám. Sabotáž. Leave and learn more? Ne. Cut the power supply, jam the rain flaps. Rewrite the ignition. This may blow in my face, am I sure? Yo. Your light show's gonna be a blast, Frank. Cool, takže Franka máme už teď vyřízeného. Ten boukne večer, jak bude odpalovat rachytle. Ale stejně bych ho rád ještě zabil, protože potřebuju toho pistoli. No, nepotřebuju ji, ale chci. Hmm.
Jinak tady nic dalšího nepotřebujeme. A teď jenom zajít někde, kde uvidíme dobře na tuhle show. Což znamená, že půjdeme někde, kde můžeme zabít ještě cíle nějaké. Tuhle sabotáž můžeme udělat ráno, jak půjdeme zabít Harriet. Jo, to nic, mě nezajímá. Tak je noc. I crossed Frank's wires. Poor bastard doesn't know what's coming. Tyhle ty cutscény mezi tím vším se mi strašně líbí. Takový chill vždycky. Tak jo, jdem na loadoutu. Tohle to zničíme, to nepotřebuju. Ještě nějaký vampire trinkety, switch weapon faster, to můžu teď kašlat. OK. Teďko s infusnem tuhle hračku. A to by mělo být všecko. Cool. A teď už jenom stačí udělat něco. Přemýšlím, když zabijem Igora. Já nevím, jestli bude mít na vylepšení toho slabu. Bo z ní nepadá toho moc. Ale můžeme dodělat tohle. Protože já tady ještě potřebuju tohle udělat. Takže to ještě rychle možná stihneme. No nevím, jak to stihneme, máme 27 minut. Ale potřebuju to udělat. Takže tak. Protože to je ještě čas questu, kterou jsme nestihli dodělat, a to už jsem tu byl asi dvakrát nebo třikrát. Myslím, že dvakrát jsem tu byl. Kvůli tomuhle přímo questu. You don't really buy into this whole Eon thing, do you? Well, Eon's goals were admirable. Preserve society's brightest minds. Why, thank you, Juliana. Oh, no, you're the control. Your contrast. You mean I'm not a wealthy asshole and a sociopath? You're just not wealthy. Hey, guys. Vlastně tady chillují ti týpci. Vždycky jdu vpravo, vlevo, a přitom bych měl chodit vpravo. Takže to vlastně v celku jedno. Hello, Frank. Abychom měli Franka.
Kde má ten kreten pokoj? Já přemýšlím, kudy jsme se sem vždycky... No, musí být někde tady, ne? Fucking hell! Venží. Přesně proto u sebe nosím to SMGčko, ale tuhle tu debilní hřebíkovačku. Ona je dobrá, ale jenom ze začátku. Ale lepší gana, ta se mi možná bude aj hodit. Ne. Místo ty broky. Well. Krávo, to má. Every time. Shift upgrade. Nepotřebujeme, ale dík. Co já jsem to chtěl? Jo, já jsem se potřeboval dostat nějak k Dorsimu. No, já nevím, kde má on ten chuj idiot pokoj. Jelikož chodíme do téhle budovy, tak jsme vždycky byli nahoře, což znamená... Teoreticky tamhle možná? Zkusíme se dostat dolů, on když půjdeme tady těma dveřma, tak bychom měli najít ten pokoj jeho. Už nám chybí zabít jenom Alexis. A máme všechny v této budově. No a co po mně vlastně ten quest chce? Found something like 3 axis. Co jsme jako našli. Vím, že to jeho pivo jsme zjistili, že by mohlo fungovat. Co už je pozdě? Oh shit. Wow, odkud? Nemám tucha.
Dobré, já to tady dneska ukončím, dodělám nějak tenhle ten den a uvidíme příště co a jak. Tak jo, děkuji za sledování a budu se nás těšit u dalšího videa, takže zatím čus.